Čestné rázatelé želuc, já vás vítám u dalšího Tavlenbrolu, a protože tentokrát se jedná prej o nějaký co-op simulátor a vypadá, jo, takže to je zase Mechazod, tak jsem se rozhodnul, že dneska si to zkusíme zahrát tady prostě se storym a uvidíme, jak nám to půjde, takže vezmeme tady storyho, já tady invitnu do Brawlu a uvidíme, jestli nám to bude fungovat. Normálně nám tyhle ty co-op brawly fungují tak jako na půl, protože když si třeba tady vyberete právě jakoby kamaráda a pak to vyhrajete, tak nám to nedával rewardy. Nicméně teď by to snad fungovat konečně jako mělo, takže jdeme na to. A já doufám, že story i přes jeho rank 20 bude chápat, co má dělat. A že se bude jednat o velice kvalitního hráče. Tak. Liro je teda taková hodně silná karta v tom, že on dává vlastně kamarádovi dva velpy, ale já je jako nechci, protože je moc drahá. Takže zahodíme ty drahé karty, nechám si torči a uvidíme, jak nám to půjde, tyjo. Ten Brawl jsem ještě nehrál, ale pamatuju si ho tak nějak hodně jako matně, kdy se tam vždycky dělali spousty zajímavých věcí. A pořád tam pracují takový ty standardní věci, kdy on každý kolo něco kastí, tak třeba vidíme salvu, zároveň podle toho, jaký má útok, tak za tolik vám dává naspátek, a když je třeba plný celý ten board, na který by měl jít, tak vám zničí celý ten board prostě, jo, takže uvidíme, jak nám to tady jako půjde. Tyjo, tak double zap je zajímavý. Jo, a to je právě to, co se zvětšuje. Okay. No. Přemýšlím, jak moc teďko zajímavý to jako bude. Já to vidím asi tak, že já tady prostě zahraju Arcane Golema. Dám storymu prostě coinu. Teda jako, ne coinu, ale dám mu prostě ten, že jo, dám mu manu. A počkáme, no. Tak teď už má overclock. Prostě story hlavně tady netradujte s tím aspirantem, to by asi nebylo úplně... A dobrý, ok. A já tady Force of Nature. A on zadal prioritize, a to je, že dá attack damage do miniona, který má největší... Aha. Deal attack damage to biggest minion. Co to je biggest minion? To je biggest minion jako podle životu, nebo podle ataku, nebo dohromady? Vyvěl si jít, jo. Dáme mu tady muklu. Vezme si banány a jedem. Tyjo. Je to podávaná kostu, jo? Ok, tak pak je to asi jasný. Pay attention, class. Tak učitelka je úplně perfektní, protože my potřebujeme nějaký targety na to jeho salvo, který nás tady strašně rozsekává. Fajn. Začínám se člověče celkem bát, že to tady úplně jako nás nevyhrajem, ty vole, jen tak, no. Já jako s tím úklonem budu určitě útočit a počkáme. No a to začíná být fakt problém, protože slabo dává strašně damage už teďko. Tak story, čekám na nějaký pořádný miliony, sakra, od tebe. Tak, double zap. Tak a teď to začíná jezdit. Je v tom balíku třeba nějaký kopírování na Stalagia? Nebo něco takovýho? Dáme Azurita. A počkáme. Jako já tady aktuálně stejně nemůžu jako nic pořádně dělat, než jenom čekat. A počkáme, no. A zase teďko nejlepší byl ten Anomaly Golem, nebo jak se to jmenuje, který by nám snižoval damage jenom na jedna.
Ale on taky ten golem tam nevydrží jako na věky, jo, takže... To by asi hodně close. Hlavně neútoč tou faceou, prosím tě. Fajn. Tak, a teď to začíná být teda fakt špatný už, jo. Máme hrozně moc damage na stole. Takže já si nechám další kolo zahrajeme Brenna a Vendora. Takže to je jakoby hodně vysoký heal. A nebo teďko můžeme dát Brenna a Farseera na sebe. Ale já teďko spíš se pojedu to, že tady zahrajeme tu torči a zkusíme prostě dát nějaký damage do něj, no. Takže jedna. Dva. A necháme toho Azura a dáme blast ještě rovnou. OK. Začínám se jako fakt bát, ty vole, prostě. Zabij ho! s tím druidem. Děkuji. Ne! Proč se teďka zahrál ten Valgraut, prosím tě, v tom osmém kole? To tak musí zabít ty, ok, budu se snažit, ale nech tam ty jedna jedničky, vole! Bože! Please! Já se zabiju za chvíli. Proč to traduješ? Kluci, nároj mi, tak budeš dávat ten buff, ne, na ně. Tebe to zase bude hra na YouTube, tohleto. No. Počkej, takže... Let me walk through your mind process. Ty jsi zahrál, ty jsi zabil ty jedna jedničky kvůli tomu, aby si neměl na stole prostě zbytečně hodně silných minionů. Chápu to správně. Řekněme, že to byla zajímavá strategie, hele jo. Tak dáme orákla. Řekněme, že standardně bývá lepší mít na stole víc minionů než míň, jo. No a tohle je teda úplně bombastický. Takže dáme dvakrát mága. A máme teda teďko úplně neuvřitelný blast. Takže to je mage. No a teďko dává blast za 14 damage. Takže za 14. A za 3. Já se nechám ještě tady jednou ty spell damage. A snad to přežije, no. Přežil jeden z nich, to je super. A pořád to dává hroznou raketu teďka. Děkuji. Tak. Ne, teďko uvidíme tak, kam to spadne. Skvělý, no. Tak tohle bylo fakt skvělý, jako no. Tak já s tím asi toho moc neudělám. Já tady zahraju Azura, já tady zahraju radši teďko asi ten Animated. A mi umře úplně všechno. No jako nevím story, ty nemáš nic, prostě ty nemáš žádný buff, ty nemáš žádný spam, ty nemáš žádný damage. Proč hraješ toho Trogzora až teď? OK. Myslím, že začnu si asi příště trošku tyjo čekovat lidi, se kterými budu hrát na streamu. Jako, proč to zahrál až teď, když to máš docela tak dlouho? To už tam mělo být tyjo tři kola. Dostal jsi tu jo, tak ty jsi to dostal z toho orákla, tak pak to chápu. No, tak je to asi už stejně úplně jedno, ne, prostě, takže já tady zahraju tohle a tohle. A pokud má teďko to slabo, tak jsem mrtvý. OK. Hm.
Tak ještě jednou a lépe, ty vole, jo. A já se si dneska normálně naučím. Cílem je za toho druida mít na stole prostě miniony. A ten mage potom teda prostě dává damage a to je celý. A prostě musíme jít rychle, že jo. Malfurion versus Madiv. Tak jdem. Teďka obrázek, když se to zkusíme, jo. Tak, Aviana je super. Tak, jedem. Ta priorita je strašně zajímavá v tom, že člověk nemá jakoby efektivně nic, co pořádně hrá. Já se jako tady líznu pár karet. A já budu tát tlačit toho Trogzora vlastně a tak dále, no. Tak prosím tě, jako rampy, něco dělej. Tohle bych teda normálně na stůl nehrál. To ti umře, že jo, zbytečně. Proč jsi jako zahrál toho miniona? Story, prosím tě, poslouchej mě, kurva. Hraje akorát věci, které mají nějakou value. Ano, tohle to je třeba v pořádku, ale hraje Arcane Golema, hraje rampu. A prolizy. A to je celý. Teďko teda já už potřebuji jít na stůl, abychom měli nějaký target na to salovo. Takže já tady rozhodím ty creepy akorát, nebo ty creepery. A jedem. Ten boss má 100 životů z nějakého důvodu prostě, no. Výborně, děkuji. To je hardcore progres. Můžu prosím hrát story? Děkuji. Tak, a jdeme spamovat věci na stůl, jo? Kámo, já se jako prohrám, jako normálně zabiju prostě. Jako zase teda uhrol se může asi stát, že máme špatnou ruku oba dva, no. Jako děláš si srandu, tam máš na ruce nic prostě? On si tam dělá prdel prostě, on jenom protahuje video, bych řekl. Tak. Tady máš manu. Tohle je v pořádku. A on to teda prostě střídá postupně, takže atak, priorita a tak dále. Nádhera. Ještě něco? Prosím tě, vysvětlíš mi tu play, co jsi teďko udělal? Proč jsi to nechal třeba tu coinu?
na něco zajímavějšího, než aby stále dala prostě plus jedna spell power na 4-4, která taky nemůže umřít. Tak, doufám, že teďko máš tak třeba jako 5 spellů, který zahraješ. No, jeden. Skvělý. Výborně. Výborně. Pojď. No! Konečně máme nějaký stůl. Let's go, boys. Ty vole, i IKEA by na nás byla hrdá teďko. Tak. Teď se teda upřímně nějak nejsem jistý, jestli se mi chce tlačit nebo ne. Ale radši já si zahraju Lora na sebe, protože vidím, kolik mám životu. Tak, a já tady pošlu akorát 7-5 do toho. A zbytek je prostě keep, ať je tady hodně targetů na tom stole. Tak, super. Stole teďka prostě netraduji. A hraj spely. Hraj výborně. Foygen a Munkin, skvělý. Ale zahraj ten spell zase jenom jako jeden prostě, abychom měli prostor. Skvělý. Skvělý, skvělý. Tak. Teď, když já zahraju Avianu, tak on použije Prioritize a zabije jí, že jo? Takže to je asi v pořádku, podle mě. Takže dáme teďko Avianu. Já to tady vytraduju. Vytraduju i tohleto, ať máme nějaký prostor na stole a jedem. Tak. Teďko mě tady musíš vyléčit. Vůbec mě nezajímá, že seš mage, poraď si. OK, to je, ale to je málo, počkej, to je málo, vole. Proč? Prostě teďko vyléčil, že to jenom za 3? Já se poseru. Prostě pošle tam tu výstu. Pošli tam toho bísta! Ne! Já ti vylečí pyrem, a proč si nehrál to pyro, ty vole, když si máš pyro na ruce? OK. Uděláme dohodu, prosím tě, story, jo. Teďko to vyhrajeme. A pokud to nevyhrajeme, tak tě prostě zabiju a zabanuju. V tomhletom pořadí. Takže budeš konzultovat všechno, co děláš se mnou. Chci znát každý tvůj pohyb. Jdeme to zničit konečně. Tak, máme rampu, to je super. Tla zahodíme. Co máš na ruce? Mirror Brand, Kobold a Torch. Takže zahoď všechno, tyjo. Tak, zahoď to celý. Výborně. Tak, teď se teda podíváme, co má, tyjo.
Takže to vypisuje, ty vole. Super. Let's go. Ve třetím Oracle a ve čtvrtém bude asi Troxor. Tak, já bych jako normálně hrál toho aspiranta, ale vzhledem k tomu, že to bude jediný target, tak je to špatně, takže zahrám akorát rampu. Tak, jdem, jo. Teďko to asi prostě pingni. A jedeme. Tak, priorita je pořád super, protože on nemá zatím žádný target. Takže já tady zkusím zase vyrampit teďko, takže dáme aspirant a mana. A pak hrajeme asi Foygina. OK. Tak. Teďko Oracle a pak půjde asi Troxor teďko. Perfektní. Prolis, výborně, výborně, tak. Můžem. Mukla, Torch, Fireball, ok, jako zhruba mám představu, co máš na růst, takže to je asi v pohodě. To zvládnem. Tak, teď uvidíme, co tady chcípne. To je smůla, no. Tohle je prostě smůla. A to pořád vůbec nevadí. A tady je hrozně velká value z toho Lordwalkera, takže... já teďko asi mu dám ten vrat, ale on má stejně plnou ruku karet, takže to nemá moc smysl. Imo. Takže já teďko asi dám spíš učitelka, vrat a pak dáme Roar. Ne, ten vrat je podle mě asi v pohodě, když bude jako pálit kartu. Tohle je docela hard, jako. Asi dáme učitelku vrat. Jenom. On má krát spoustu. Takže máme Milhouse, ten bude teďko úplně jako strašně exkluzivní do tohohle toho zápasu. Aspoň to doufám. To je takový ukončovač tohleto. Karty, které jsou tady normálně jakoby špatný, jsou tady zrovna strašně dobrý teďko. Tak. Jako zase je čtvrtý kolo a my tady prostě jsme úplně v prdeli, jo. Zatím nemám pyro, ok, dobře, takže jedeme. Učitelka. A dáme prostě asi teďko jenom Lordwalker a banán, nebo tady dáme prostě zombice a banán. Já prostě bych tady přežila to salvo aspoň teďko. Tak a jedem. Tak. Zdravíme Eržbuňku v chatu. Jak vidím modelku v Čechách, která hraje Hearthstone. Ahoj. Tak Astory, doufám, že máš na ruce něco rozumného teďko už konečně, tyjo. Fajn. Jako tady by se s tím dala dělat fakt spoustu věcí prostě, jo. Tak uvidíme. Jedem. Moonkin. Jako já se obávám, že to prostě musíme udělat tohleto, jo. Že teďko tady dáme coin a trok, jo. Jako já teďko můžu se zkusit udělat tohleto a dát nějaký damage. Takže jedem, jo. Tak máme teďko teda sice plno, ale to je úplně jedno. Takže já tady potradu tu zombici. Dáme Roar. Tak. A já mu tady prostě naložím třeba za 6.
A necháme si jinak jakoby velký board, který funguje. Tak a jedem. Tak a kámo, zakastí prostě co můžeš teďko. Overdraw nikoho nezajímá aktuálně. Let's go. Zakastí všechno co můžeš. Super. Jo. Počkej! Ty jo, dobrý, to je trok na mě. Okej, to je v pohodě. Jedeme. Tak, okej. Ty blásty za dva se nejsem tam moc jistý tímhletím. Ne, trade určitě ne teď. Jo, počkej, ale s Roarem... Hele, asi ne, no. Ok, tak na tohle jsem teda úplně zapomněl. Fajn. Takže. That's incredible. To je no. Jako pořád nejsem teda přesvědčený o tom, že to tady nějak dokážeme zvládnout, jako no. Já se tady zkusím asi zamíchat. Tak a jedem, no. Tak. Super. Já jsem tady asi docela mysnul, jakoby jednoho apprentice mám takový pocit, že jo, mysnul. Jo, já jsem tady nějak nespočítal totiž ten mana kost. Ale ono by to mělo asi úplně jedno, protože teďko tady může dudlík docela makat. Co děláš, ty vole? Pošli tam tu 5-5. A... OK, a jedem. A teď se teda uvidí, co tady přijde. Kam spadne to salvo. Jo, to je škoda, jako no. Byl zase vyjebaný Moonkin. No a já mu jako tady musím zase naspamovat. Aha, nenaspamuju. Fuck it, ty vole. To tady pojedem dneska 2 hodiny, ten brawl. OK. Moonkina můžeme dát blázíl, nebo dáme jako prostě Moonkina a bol jenom. Což je podle mě v pohodě. Já si nechám apprentice zase a jedem. No. Tak. Teď to prostě potřebujeme vyhrát. Tak jedem, ty vole. Kobold a mage do blástu? Jo, to je v pohodě. Pošli tam zase tam 5 taky. Tady prostě podle mě má smysl už tak nějak zkoušet jakoby svoje options. Jo, to jsem si přesně myslel. Že on teďko zabije tohleto. A já teďko prostě tady zkusím zahrát, co to bude. Takže nechám si to 1-1. A snad to už konečně vyhrajeme, no. OK, on je teda bez spelu teďko. Takže já líznu. Force of Nature. 6.
a 4. Tak. Tak. Teďko máš 11 na stole. Tak se byl jsem děsnáš, ty vole. Máme to. Nice! Občas nebo třeba protivníkům trochu pomoct, ty vole, nebo spíš spoluhráčům. Ale jde to, ty vole. To byla nejtěžší hra, ty vole, ever, ty jo. To bylo těžší než celý Global Games, tohleto. Doufám, že jsi se stal díky tomuto brawlu lepším hráčem. Tak, a je to za náma. Takže dámy a pánové, pokud nechcete trávit 2 hodiny s brawlem, doporučuji zahrát si s nějakým kamarádem, který teda úplně ideálně ví, jak to je zajímavý. No a budu se těšit. Díky moc.